Ty jsi řvoun. Třetí, takže to rodila. Kolik tam byl čas? 25? Ahoj. Nebo respektive Pavla mi nedonesl zavinovačku, že jsem běžela. Takže zavinovačku. Neviděl jste někde kapitána Pierce? Pacientů má problém. Můj nejde. Budu se tam podívat. Počkej se na to. Ano, začal Vile. Ne, je to blbost. No tak, Vile. Pro mě. Nikdy jsem si ten Joe Robles neviděl. Nožičku ke zdi. Tak, budeš mi pak držet. Tak. Ať se nehýbli. Dobrý. 85 a kousíček. Tady. Počkej, Eva. Počkej, Evičko, já to tady napíšu. 1.11. 2000. Takže 85,5. Ne, nemaluj mi potom. A Maru... Evi. Pojď si stoupnout na váhu, pojď. Evičko, pojď si tady stoupnout.